Já jdeme od dalšího videa, dneska je to ze hry Minecraft a jsem tady s... Bráchou, vole. Tak. Čau. A dneska vám povíme plán, co budeme dělat. Jo, já budu... Honza mi hodí právě ten meč. Já si ho vyhodím, jo? Ale budeme jít do česky. Si vyber. Jo, A já půjdu prozkoumávat. A Honza si bude dělat, co chce. Takže... No a já taky vlastně natáčím, tak to budu dělat asi. Tak si rozhodni něco. Já jsem si řekl, že budu No já budu prozkoumávat. dělat si farmu nějakou. Ty dělej farmu. Ale jestli se nestratím, ani není kde voda. Tady je voda, já už ji vidím. Počkej. Dobrý. Jo, když tam je voda, no tak ty... Jo, Tak to nevím, jestli byl strom, nebo to byla... Plámu. Hej, tak to nevím, jestli je strom. A nebo střecha od vesnice. Jo, to je strom. Dobrý. Kámo, tak já se bojím, že se svině ztratím. To je. Tak, To je voda. tak se když tak zabiješ, no, budeš to, ne. Spavneš se tam. No jo, se pomůžeš si dělat tu farmu. Našel jsem bažinu, kámo. No, nepověď, já jsem to taky viděl. Ty skáču po stromech jak Tarzan. Taky tady no. Ale fakt. To jo, mám vodu. Ale jednu, no. Dělám více já si udělám více Tak to je divný. To je. Koukej se na video, to je fakt hodně divný. Nevím to, ale... No, já ti to neukážu. Tam to bylo úplně rovně usyklý. Hustý. Když tak promiňte, jak nám vejde ten velký kruh, ale... Kámo, No? to jsme nevyřešili. Možná nám za chvíli začne hořet barák, jo. Jdeš. Ta láva tady už byla. To bylo zvuk. Láva. Pojď jiný. Tak jo. Prozkoumáváme dál. No, tak si prozkoumávej, jo, já tady to dělám tu farmu. Yes. Natáčíme 2 minuty, huhu. To je slepice, kámo. Chvilka. Je to chvilka. Ještě jedna vody, jo, budu. Ty děláš do kvělíku. No, a tu vodu já mám do belíku, abych tam nechodil jako blázen. Jo, ty houby. Ne. Na jídlo bychom mohli dát difikulty. Jo, teď máme polívky. Máme difikulty. Nemáme. Máme. To vypínal včera. Jo, protože se zdálo, že mám brný hunger. Ne. Se zdálo. Ty jsou další slepice. Ještě dobrý. Jo. Sem. Ty než druhý. Ukážu tady, dostaneš kombo. Tak jo, tam vidím ještě jednu. Pojď ani. Tu kilnu. Tak už máme já mám ten velký kruh, já jsem velký, nebyl. Chtěli jsme natočit ty server, jenom že nám to nevyšlo, protože mě nešel zapnout server. Nešel, Nevím, proč mi nešel zapnout, protože už jsem na něm hrál a mě takom nechtělo se prostě přihlásit. No, to je divný, no. Já jsem si tu torčku dal, mám našel torčku. Hej, já budu rád, když najdu cestu domů, jako. Jako... No když tak se vrátím jako podle videa zpátky domů. Jo, jako? No. Ale než stříhat něco řeknu. Jo, počkej, já tam. Počkej. Tak jsme zpátky a Honza nám si vypl nahrávání, takže Abych to střihl. Takže takom to bude jenom na můj kanál. No to nevadí, ale podle mě. Trochu blbý, no. Ale nevadí to aspoň. Ať to má jeden aspoň, ne. Jako no, to není fér, ty budeš mi potom nechtěl. No ti mám furt. To je jedno. Žádnou nemám. Máš. Jako jo, no, ale jako včera jsem vydal to video. Jako už je dobrý, že to nebavil ten velký. To je pravda. Včera jsem vydal video a mělo 4 shlédnutí druhý den. 4 nebo 6, Honzo, nebo kolik to bylo? 4? Jo, dobrý. Ty bys to možná zachat. Tak já dám střih. Ne, nemusíš, že? Dobrý, tak jo, ok. Jako ty dáš tady, já budu A. Tak ty budeš A, ok, tak já se tím vrátím domů. Tak jsme takom doma. A ty to je fakt divný, ale to je... What the fuck. To je možná nějaký konec článku.
Jo, tak buď ticha. To je nějaký asi konec čanku, mi to přijde. No nevím, vypadá to krutě, ale jo. Tak, zabijeme slívku. Máme 10 masa, což už je dobrý. Tam což vidím nek. A mám lak. Sakra. Vypustil server, tak chvíli počkejte. Tak jsme zpátky teda zase. Honda se to šel jenom něco kouknout a vypl mu to server. A teďkom se půjdeme vyspat. Že tady zabijeme slívku, ještě kam dráž. Tady jsem viděl prase, to necháme žít. Tak ne. A dobrý je, že máme už nějaký jídlo, jako to se hodí. Se trošku ztratil v tomhle lese. Snad to moc neřve. Já myslím, že ale ne, že to je akorát daný. Jo, tak to je dobrý, tady ta farma. Ale mohl by Honza zvětšit. Hej, ale Honza, spíš v mý posteli. Spíš v mý posteli, kámo. Tak. Dobrý. Vy ho takhle slyšíte, protože on zase šel, nevím co šel, na záchod prostě šel. Za chvíli se vrátí, takže... Tak já to zatím střih, až se vrátí, tak budeme pokračovat. Dobrý. Tak jsme zpátky. Honda už se vrátil ze záchoda. No ani čekali a tady jsem vykopal prostě listí. A tady od tutoho dílu budeme uvádět videa. Já povím, Budeme stát takhle. A takhle se budeme uvádět. Ne, to bude hezký takhle, když máš za sebou krajinu. no jo. Počkej, se uknu. Jo, to je krásné. To vypadá dobře. Jo, takhle to budu. Jo, tak to je nádhera. OK. Jo, Honzo, pojď se mnou. Já stejím jenom tuto. Tak. A pojď se mnou, kámo. Kam? Musíš skočit na ten strom, jo. Proč? Ti to něco ukážu. Sakra. Parkour style barierka. Takže nula. Pojď se mnou, hele. Když poběžíš tudy, a furt poběžíš tudy, tak dorazíš sem skočíš sem, jo. Chápeš to? Ne. Ty běžíš sem zase, jo. Tady takhle skočíš sem, pak půjdeš sem, jsi tady. No, čekaj. To je úplně v prdeli. Tak musíš skočit dolů. To se mi nepovedlo, jako. A jo, tady jsme u toho, hele. Honzo. Koukej. Koukni na ty stromy. Vidíš to? Oni jsou úplně rovní. Vidíš to? Tady podle mě končí nějaký chunk. No to počkej. Ničit se dá. No ale jakože tady končí chunk nějaký, ne? To jak říkám. Tak pojď jenom zpátky. Tak to bych vyfotil. Tak to by nalázlo do mojho džinglu. Tak to takhle to natočíme, jo. A Mojang, jestli jste jako tuto, jestli neopravíte, tak Minecraft už nehraju. No, to musíš jim to říct anglicky. No, tak to radši ne. Angličtina. By mě zabila angličtina, a naše angličtinářka. No, spíš by tě zabili fanoušci, vole. No to jo. Už natáčím 8 minut, Honda by natáčel taky 8 minut, jenomže mu to vypnul, viděl? No, mám bezenou, jako je to horší. No my se s tím jako natáčí hodně dobře. Mě taky, no, že jsem ti ho poradil. Je to dobrá kvalita? Ne, když jsem to zapnul já první. No jo. A že to funguje. Hej, ale kde máme barák? Jo, tady to je ten parkour můj. Snad. Parkour Jirka. Snad je to ten můj parkour. To je nějaká díra. Honzo? Ne, díra. No, díra. My jsme asi ztratili barák. Da, pytle. Ale máme nejdůležitější věci, já jenom. Tam bylo nějaký dřevěný kloubáč, dveře. No ale byl tam barák. Je to kůře, tak jeden z nás jsem... A potom jsme možná viděli jeho my. Tam kde jsme. Musíme najít Tak bazinu. potom Musíme najít bazinu. se utop. No já nechci svoje věci přijít. Tak pojď tam, Honda, pojď se mnou. Jdem to tím směrem.
Musím najít ten vodu od Božina. Asi vidím vodu. Kde? Tady je směr voda. Jo, tak tady je směr pěkný hovno. Honzo, Strašně barák. trošku. Jo! Musíme to přeplavat. Ne, Jo. ne, tady je bažina. Já vím, musíme to přeplavat. Vždyť tady je bažina, tam je barák, nikde vevnitř. Jo, máš pravdu. No čekej, ne, Jirko, já nejde. Musíme jít dolů, čekej, jo. Musíme jít tudy, ale to asi není. Jo, čekej, je. Tady není barák, jo, ale tady jsem vždycky stála, tady byla modrá voda. Musí tady být hodně na začátku modré vody a tam tudy půjdeme nahoru. Tady je modrá voda. Takže tady je hodně modrá voda, jde prostě nahoru. Nejspíš. Protože jsem vždycky šel k baráku. Ty vole, jestli nenajdem barák, jsme dostali. Ty se jeden budu s ní zabít, no. Tak mě ho zabiješ. Tady by to fakt někde mělo být. Kámo. Není to tady? Tady někde je už. Já nevím ani kde jsi ty, tam jsi. Teď někde spíš. Honzi, pojď sem. Počkej. Že by? To je nějaký kruh pomalu. Pojď sem, Honzo. Zabij mě. Nezabij mě, já pomůžu, jak se ode mě daleko. Jestli tě vůbec uvidí, veď. Pojď sem. Ty to sbíráš jen 2 srdíčka. Ale čekáš v baráku. Ale vidím tě. Ale vidím Talent! tě. Pojď. Málem jsem to trefil. Málem, no. Jsi to akorát na druhou stranu, ale to je jedno. No. A já jsem šel jinudy. Já jsem šel tam, tudy. OK, tak počkej. Jo, asi už to půjdem ukončit. To stačí. Nahoru? Jo, tak vylez zatím nahoru. Já ti dám tvoje věci do bedny, jo. No podej. Tak. No. Boty. No to boj. Nic jiného z toho nevešlo. Já tady položím někam ty 2 bedny. No, ještě jsem neměl co. No, Mám kytíčko. Miller. Nedělej reklamu. Tuto ti dám. Ti tam dám všechny ty tvoje věci nějaký, jo. Tak jo. Už to budu moci jít ukončit. Jo, mám přesně sasinu. Jo. To je problém, veď. Máma mě jak zabije, protože fokuje zatěruje. Kde jsi tady? Tak táta přijede za dlouho, víš jako. No co, třeba přijde za pizzu. Jsi nahoře? Já se budu takhle svářit, ale budu mít testu. Já mi ty brašu debilně. Hej, neskazuj mě. Něco nebyl. Jak možná. Škoda to právě musíme udělat. Sakra. Fuj, já jsem se lajkl. Tam byl vlog ještě. Koukej taky nahoru ke mně. Jo. Koukej nahoru ke mně, dělej. No. No tak. To by bylo pro ten díl všechno a u dalšího dílu se zase uvidíme a příště bude natáčet Honza, tak zatím čus!